Jmenuji se Veronika, pracuji jako učitelka a mám manžela a dvě děti. Od svých 11 let chodím do církve Hosana ve Varnsdorfu, takže prakticky můžu říct, že jsem v téhle církvi vyrostla. Zažila jsem tu dětství, období dospívání, vdala jsem se, měla jsem děti, začala jsem pracovat a prostě všechno tady tohle jsem prožívala i společně s touhletou církví. Musím říct, že tahle církev mě hodně v životě ovlivnila, dala mi do života spoustu dobrých věcí, které vlastně využívám do dneška. Už jako dítě mě podpořila vlastně v tom, že jsem mohla se tu zdokonalovat ve hře na kytaru, ve zpěvu, i třeba ve své zálibě ve tvoření a v dalších z těch věcech. Dost jsem se naučila tady v téhle církvi i spolupráci s lidmi. Naučila jsem se dobře komunikovat, naučila jsem se takové věci jako zvládat stres, i třeba překročit nějaké svoje hranice, jít do věcí, na které jsem si myslela, že nemám. Naučila jsem se tady prostě spoustu takových věcí, které jsou v životě hodně důležité. A jsou to vlastně věci, které sama se snažím předávat i svým žákům a studentům. Ať už je to právě umění dobré komunikace, ať už je to to, že děláme věci, které chceme dělat a snažíme se v nich zdokonalovat. To jsou všechno vlastně věci, které se snažím dětem a studentům předávat. Pro mě osobně je církev daleko víc než jenom místo, kde se s lidmi scházíme kvůli Bohu, ale je to vlastně místo, kde já osobně najdu všechno, nebo téměř všechno, co v životě potřebuju.